Ano. My máme problém. Je třeba některé faktury se u nás proplácejí dvakrát. Že jsou tady účty úplně neznámý, na které ty peníze jdou ještě jednou. Bude potřeba udržovat okolí v klidu. Ivo! Tati! Ivo! Tati! Kolik? 14. Já vím, co se stalo tátovi, moc mě to mrzí. Ale všichni musíme platit. S otcem je to bohužel velmi vážné. Jeho kompetence teď přejdou na nás s Davidem. Tati! Můžu se aspoň teď na rodinu spolehnout? Jistě, že můžeš. Je to větší malér, než jsme mysleli. To ne 14 milionů, ale 41. Tak vás nenapadlo, že by to mohlo být ještě jinak? Já nevím, zatím třeba někdo je? Dokážeš ty vůbec pochopit, že jsou na světě věci, které se tě vůbec netýkají? To je táty. Slyšela jsem, že jsi v nemocnici, jsi v pořádku? Kukačka, síkorka, poštolka, brána, červenka. Prosím tě, vždyť ten tvůj adresář, to je normálně ornitologická stanice. Jak to je s těma ženskýma, tati? Někdo zatím musí být. Někdo, kdo se mě chce pomstit.